Takže jenom točit to češtění. No jasně. Jo. No. Čauec, já jsem MDM a vítám vás u mého nového videa. Co to je? To je na ten unboxing. To je jako plný bot, jo. Takže jenom točit to čištění. No jasně. Jo. No. No co jsi myslel? Ne, ne, teď kecáš. No to víš, co to jsou boty? Ty cítíš, ne? Nejdem, ne. No co jsi myslel, že jenom točit? Ne, nějakou kravenu. Nějakou kravenu, vole. Kde to je? Co kde? No ten čistič. No tak v tom. Já, ale každopádně si myslím, že do budoucna to bude mít takový náš odkaz. To, co jsi teďka ty udělal, tak toho si prostě vážím. No to, co jsi udělal? Co? No velký cíl jsi vybral na začátek. No jaký? No ty nevíš, jaký jsi vybral cíl. Tak když chodím do McDonaldu. No. Na začátek prostě jsi zdal docela fakt velký cíl. Ty vole, což si myslím, že jako na jednu stranu je to dobrý, na jednu stranu blbý, protože je to třeba dražší věc, na kterou vlastně hnedka nedošáhneš a musel jsi spočkat. A za to prostě si tě vážím, protože z toho jakoby dotáhl to do konce. Už víš, o co jde, viď? No a tady v tom pytli mám něco, co vlastně je jakoby součást mě, protože když jsem měl já cíl, když jsem přišel vlastně poprvé vydělávat, tak jsem to vyhrabal a víš, že já ty věci nevyhazu. Já prostě, když si něco koupím, tak prostě já zastávám toho názoru, že ta věc by prostě se měla využít do maxima a pak prostě vyhodit, když už neslouží nebo je rozbitá a koupit novou. Nemám rád prostě rozhazování peněz za blbosti. No a když se ti vyvíjí něco novýho, tak se to dá udělat tak, že když třeba tam to už nechci, to prodáš. Další věc, jasně, že se to dá jako prodat, bys doplatit. No, jo? Jenže takhle, když se to furt dělá, tak budeš akorát prodělávat. Nikdy se to neprodá za tu samou cenu, co to koupíte. Víš, že já nemám rád nějaký rozcapování a takový, ale prostě oceňuju to gesto, který jsi udělal teďka. Prostě respekt a myslím, že mluvím za mámu, za všechny, protože si toho vážím. To si myslím, že úplně všichni neumějí. A myslím si, že do toho života to bude prostě dobrý, když budeš mít takovejhle jakoby přístup k té práci, jako máš teďka. Jo, beru to, že ti je 16 let a dal jsi vysoký cíl, ale dokázal jsi prostě dodržet jakoby to, co jsem ti řekl, aby jsi prostě nejenom vydělal na tu věc, ale aby jsi ušetřil s nějakou rezervou, což si myslím, že do budoucna je fakt hodně důležitý pro všechny, protože v tom životě to nefunguje tak, že si něco vyděláš a hned si jdeš koupit nějakou tu věc, kterou chceš. Jako v životě si myslím, že tohle je opravdu nejdůležitější, zaplatit si všechno, co máš, a pak až prostě z těch peněz, co ti zbyde, tak bys měl jakoby nějakým způsobem šetřit a počkat si, jo. Vem si, že ty jsi šel na brigádu v létě a šel jsi vlastně jakoby na 2 měsíce. Musím brát a říkám, dal jsi vysoký cíl, takže tím pádem jsi tam zůstal a snažil ses prostě vydělávat, abys dosáhl vlastně toho svýho a abys nemusel říkat nám, chtěl jsi to prostě koupit ze svýho a jsi to zasloužil, protože jsi to vydřel a počkal jsi, to se mi líbí. A s tím právě souvisí tenhle balík. Hele, nikomu to nesmí říct ani ukázat, tohle je hrozně tajný. To je tajný, protože ale natáčíš to. No právě, to je tajný. Počkej, to jsou tyhle. Tohle to. Já myslím, brácho, že to jsou ty. Hele, když já jsem si poprvé vydělal peníze z první vejplaty. No nesměj se. No ne, tak to výborný boty. To jsou odskulky, jako svině. Tak tohle to, co tady vidíš, tak jak ti říkám, víš, že já prostě nevyhazuju věci, i když jsou pak už hajzlu, tak já prostě v tom dělám. Nechám si je na nějakou špinavou práci a ta věc se musí úplně rozpadnout, abych ji vyhodil. A tohle jsou věci, které jsem si koupil já z prvního výplaty. Já si myslím, že takovýhle přístup by měli mít všichni, jakoby naučit se s těma penězma jakoby pracovat a ne, že prostě, když dostaneš výplatu, tak hned ji utratíš, tak to prostě nefunguje v životě. Někdo to ví, někdo ne. Nicméně, já chci, abys to věděl ty. A tady vidíš, že prostě já tenkrát, když jsem si koupil
když mi bylo 17 a dostal jsem první výplatu, vlastně jsem začal hnedka dělat, tak jsem vzal 10 tisíc. A nebylo to těch prvních 10 tisíc, já jsem měl našetřeno x tisíc, když jsem měl nějakou rezervu, tak prostě jsem šel do krámu a koupil, tohle byly první věci, které jsem si koupil z výplaty. Proto chci natočit tohle video, abys měl vlastně vzpomínku, co ty si koupil, protože věřím, že ten telefon ty nebudeš mít za 20 let. Tak jako já tohle, to bys si musel nechat. Rozumíš? Ani to v těch botech je, člověče, vidím tam nějaký model teďko, který vyšel jako z té podrážky trošku, možná něco jako... No takže jsem ti chtěl říct, no, že kdyby si ty boty chtěl někdy půjčit ode mě, tyhle ty třeba do školy, kouj, ale jo, takže si to můžeš půjčit. No, rád. Do školy, nebo když půjdeš za holkama, tak si to můžeš půjčit. No a kdyby si nechtěl půjčit tyhle krásné boty, které jako si myslím, že jsou ještě v dobrém stavu docela. No, no, tak tady mám pro tebe teplákovou soupravu. No. Podívej, všechno mám, kamaráde. Tohle jsem šel jako do školy, nebo? Tohle? Ne, to nás nechodil. To jsem, nechodil už do školy, to jsem chodil pracovat už, ale chodil jsem ve volném času, jsem prostě potřeboval mít Adidas soupravu a tyhle responzy. Mladej, dokonce jsem v těch hadrech zbalil tvoji mámu a jsem zaručeně přesvědčený, že jsem v těch hadrech splodil i tebe, takže ne, že to někdy vyhodíš. Takže to bylo prvních 10 tisíc z výplaty, který jsem utratil, jo, když jsem si poprvé začal vydělávat. Samozřejmě jsem k tomu musel mít bundu. A teďka skončili na Maltu. A co tam vykonali, je to hrozná. Hrozná, no ne, tak ty kalhoty to tam. No tak to jsou normální, jako bylo takový šustáky, jako. No tak to bych normální. To můžeš dát třeba dědovi vojenskýmu. Dědovi, hele, potřeba jsem nutně mít Adidas tričko do toho. Takže tohle je první tričko, který jsem si koupil od Adidasu. Samozřejmě to bylo XL, kouro by bylo veliký jako krála. To i dneska je takový široký, to nevím, dřív se to prostě dělalo nějaký široký všechno. No a tohle je bunda, kterou jsem prostě potřeboval mít u tady dasu. No. Takže tak a všechno máme, takže pokud si to budeš chtít někdy učit, tak můžeš. No ale teď tady máme to nejdůležitější a to je tohleto. Víš, co to je? Jo. No, nový boty. Což je tvoje věc, kterou jsi pořídil z první výplaty. A nevím, jestli si ji nemám nechat já spíš, jestli... Nechceš to vyměnit si mám botama za tohleto? Možná, jo. Možná, no. Kdybych si tak nechal tohle a tobě můžu dát tyhle hezký boty a ty hadry. Ale nesmíš mi ty boty moc zničit. No, oni jsou taky hezký čistý a třeba v sobě nemají vůbec díry, víš co? Nejsou no právě, neteče do nich, jo. Jak jsem to teď právě odizoloval všechno. A tohle je nějaký nový model, jakoby oni teďka vlastně vyšli a tady to má být stylový. To ta, prodyšní, prodyšní. To je přesně tak. Jednak to dobře větrá a neteče do toho vůbec. Jak jsem to zaizoloval teď touhle vodotěsnou páskou, tak do toho vůbec neteče, jo. Tady z vrchu podívej. IP68 větrání, tady je IP69 z druhé strany. Jo, protiskluzová podrážka. Neprodřená? No, jistě. Všechno jakoby funguje tak, jak má. Pěkné. Takže kámo, gratuluju ti za nás. Děkuju. Že jsi to vydržel tak dlouho. Zasloužíš si to. Jak dlouho to trvalo? 5 měsíců chodím do práce. Pět měsíců? To bude 6, tady je půl roku. Červenec, srpen, září, říjen a koň, listopadu. Přesně 5 měsíců. To se mi líbí prostě. Počkal jsi, vydělal jsi na to. Děkuju. Takže tady si myslím, že ti. Děkuju. To právě náleží tohle, tak bys si to měl rozdělat a podívat se na to, no. Jestli to tam vůbec bude. To se moc těším. Co jsi to vůbec chtěl, aby jsme vůbec objasnili, no, co byl jako, tvůj sen? Co byl tvůj sen? Můj sen byl koupit si iPhone, a nebo jako iPhone jsem měl, ale chtěl jsem si koupit co nejvyšší model, jako který by se tak nějak vyplatil, abych nedal zbytečně jakoby tolik peněz do větru, že aby prostě koukal jsem se hodně na recenze, aby prostě to nebyly nějaký zbytečný věci jako navíc, že jo, protože jim bych si nechal ještě to noc. A proč chtěl vlastně nový iPhone? Protože ty jsi nějaký iPhone, jsi měl jaký typ? No, měl jsem 7. A proč jsi chtěl jakoby lepší? No, jaký důvodu? Že jsem si chtěl dát prostě nějaký cíl, že prostě si to zkusit, jaký to je, vydělat si sám na nějakou věc a chtěl jsem zrovna zkusit telefon. Další věc byla ta, že tady jsem měl prostě 30... Já tě zaskočím, každopádně, jak jsem řekl už jednou, tak dal si hrozně velký cíl. Takže vždycky záleží na tom cíli, jaký cíl si dáte, jo? Takže myslím si, že vždycky je dobrý si dávat spíš menší cíl. Můžete si ho dřív pořídit, no. Záleží, kdo jak umí čekat. Já prostě jsem rád, že spočkal, protože já si myslím vždycky, že se vyplatí čekat, jo. Protože když se to naučíš, tak to bude jenom plus. No a... Ten hlavní důvod teda, proč si chtěl vlastně jiný telefon, nebo ty důvody? No, bylo tam prostě jakoby
tady už byla malá kapacita jakoby toho, když jsem... Paměti? No, paměti. Takže ti nestačila třeba na to, jo, jakoby na natáčení. Protože ty jsi měl nějakou 32. Na 128, což samozřejmě jako beru, že jako ta paměť prostě je potřeba, pokud točíš a to. No, prostě tak je. Samozřejmě je potřeba k tomu ukládání, k tomu zpracování toho videa, prostě 32 giga je na to, není to moc. Pokud toho točíte už hodně a fotíte do toho, tak samozřejmě potřeba větší kapacita. No tak já to jdu asi vrátit, ne? A ty se musíš opravdu naučit jako s penězma prostě pracovat. Protože jako pokud to děláš, budeš dělat způsobem vydělám a utratím, tak v životě nebudeš nic mít. V životě prostě tak to je. Peníze prostě musíš s nima se naučit pracovat a musíš je pak i dobře investovat. A bohužel, když budeš jenom kupovat spotřební věci, se dostaneš do takového kolotoče, že vlastně ale nebudeš mít pak na věci. Co pak je věci kolikrát hovno? Základ je prostě koupit si jídlo, zaplatit si bydlení, zaplatit všechno, co vlastně máš a pak až si z nějaký části můžeš prostě něco pořídit a pokud je to dražší věc, tak prostě formou měsíčních nějaký odkládání peněz si prostě na tu věc našetříš a pak si koupíš. Jo? Tak to má nějaký smysl. Takže pusti do toho, podíváme se, co tam máš. Díky. Co jsi tam všechno objednal ještě? Objednal jsem si telefon, objednal jsem si kryt a sklíčko. Takže název tohohle videa bude co jsi skoupil za první výplatu. Pokud na tohle video koukáte, tak nám napište dolů do komentářů, co jste si koupili vy za první výplatu. Já jsem vám ukazoval, co jsem si koupil já. Denny vám taky ukazuje, de facto teďka už to rozbaluje, co si koupil za první výplatu. Na kterou si vlastně, nebylo to za první výplatu, to je vlastně špatně řečený. Protože ty jsi z těch výplat nechal několik, kolik, 5-6 měsíců, jsme říkali. Takže to není jakoby za první výplatu, ale de facto za prvních 6 výplat, abys měl i nějakou dostatečnou rezervu, aby si to prostě neutratil všechno, tak si prostě za část koupil svůj první dárek. No, takže objednal jsem si vlastně kryt na telefon, který si měl i tady, já jsem měl spokojený, je to vlastně UAG kryt. Je to vlastně jeden z nejpevnějších krytů, co jsou, pokud nepočítám nějaký ty pancířový, úplně těžký a to. A bude to samé, ne? No a potom jsem se objednal ještě nějaký tady sklíčku, doufám, že všechno bude můžu. Můžeme pak vyzkoušet drop test a já si mříznu tady jo, z okna. Jasně. No z okna s tím hodím. No. Tak to. Pojď dolů, vezmeš kameru a já s tím seknu prostě. Tak to, aby si začal spodit, aby si to mohl zkusit na to video. S mojí 6000 výplatou někdo házet nebude. A tohle máš ochranný sklíčko, jasně? Jo. Tak vytáhni tu šlupku, tohle nikoho nezajímá. Já si chci počkat ještě. Na co? Víš, co se říká? Prostě počká, ale se dočká. Se dočká, přesně tak. Ale musíš do toho šetřit, protože pokud šetřit nebudeš, tak samozřejmě můžeš čekat, tak můžeš čekat jak chceš, ale něčeho se nedočkáš. Takže no. Musíš pro to něco udělat a musíš se naučit šetřit. Ten samý přesně tak. To je prostě dobré svět. No, to je pevné, no. To by mohlo vidíš to vydržet, ale to možná i ze střechy, když vylezu a seknu si. Seknu si. To bude rovný, ten telefon. Už mi to, je takové veliký, jo. Tak to je dost veliký. To srovnává jako s pluskem jako. Jo, to je ono větší. Tak máme přesně 4 hodiny, tak to dám rozbalit. Jsi nervózní. 128 GB. Ale abys nedopadl jak já, když jsem to objednával z toho bazoše, vole. Abys tam neměl rejži. Je tady rejže. To je chypa, ty vole. Taky byla takhle zabalená. Je to tu. Bylo ale originál balení. Tohle jako. Už teď nevím, ty vole. Myslím si teď jistý. No, tak jdem na to. Tohle to jsem si vždycky chtěl udělat, jak jste dělal v těch videí. A nikdy jsem nemal fanku, já jsem vždycky dal telefon a šel jsem to dělat. Stejně to má jako perfektně zabalený, to se rozumí. To je paráda. Prostě, to je. Jaký máš pocit? Počkej, ještě. No, to úžasné, prostě. Ukaž, dej mi to, já se na to podívám taky. Já se na to podívám. Je. Ale mi to zvládlo. Jo, tak otvírat to teda nebudu. Hele, vydrželo by to, protože ten tvůj crash test tam se s tím taky mrsknul. Jako. No. Uá!
Já bych ho musel do sprchy a vyzkoušíme, jestli to, jestli je budu těsnej. To si zkoušej s tím, no. Zase, už ta krabička je takový. No, já se sami těšíš. A čekal jsi jako 6 měsíců, takže ty si musíš hrozně těšit. Strašně. Dneska celý den, ty. Hele, a co kdybychom ještě třeba počkali do zítra? Hele, teď si asi kdybych počkal jeden den. Kdybych tě jeden den ještě, kdybych si ho nechal na straně. Já jsem to strašně dost těšil. A rozbalil bys si to zítra. Takhle už víš, že ho máš. Hele, a co bych to dělal, ale to nebude pokoušet. Takže bych tě ještě natáhl o jeden den, jako. Vydržel bys to? Se ne, tak o týden. To já... Nevydržel jeden, počkej ještě. Taťko, dej mi ho. Víte, to jsem si koupil já? Celý den jsem se na to těšil, ve škole jsem na to myslel, ale nemohl jsem na to myslet úplně, protože jsem se bál, že to potom zamknu. Hele, tak teď jsem to chtěl říct právě, víš, jak to uděláme? Tati, já ho dám bokem, a až dostaneš další jedničku z něčeho, tak potom si ho můžeš rozbalit a dotočíme to. Co? To bude v konci roku. Ne. Tak pojď. Z jednou stranou teda, zítra si ho rozbalíš. To jablíčko, jak se tam třpití, ne? Koukej tady. No výborně, červený, no. Tyba, on tam nebude. No takhle jsem to přesně a tam bude rejže. Vole, tam rejže. Ne, ten je pěkný, ale ten červený. Vešel. Krásně zmrzlej. Červený je dobrý. No vlastně. Ty ten foťák teda ten vystoupil jako svině. Tak když máš tenhle to tady koukej, tady byl, kde dostal, vidíš tady. Ještě důležitý, my jsme neřekli, jaký iPhone to je. Řekli, já jsem řekl na začátku, že jsem si chtěl koupit iPhone XR. XR-ko? Mhm. Tak jenom je to iPhone XR a je to 128 GB. 128 RED. Pěkný, kámo, musím říct, že je pěkný, no. No, jako v té červené barvě. Já teda jsem vždycky byl na tu šampaň. Pokud budu upřímný, tak nikdy jsem neuvažoval o tom, že bych si iPhone koupil v červené barvě, v této kolekci Red. Když to držím v ruce, tak musím říct, že to vypadá moc pěkně, ta červená je prostě hezká. Já jsem vždycky iPhony kupoval v zlaté barvě nebo v té šampaň. Ta červená je moc pěkná. Každopádně R-ko je o dost větší, já používám teda iPhone 8. To R-ko teda je vidět, že je o dost větší, i ten display. Což třeba pro mě úplně, já nemám rád velké telefony, takže je to dost velký rozdíl. Pokud někdo má velkou ruku, tak mu to třeba nevadí. Ale upřímně mi líp do ruky padne ta osmička. No vlastně to, že to měli to X-ko, tak měl takhle celý podlouhý a tady to dali všechno do toho jednoho, abys měl jenom tu čočku a nemusel to mít takhle celý podlouhý. A pak to zase udělali už až u té jedenáctky. Vypadá to skvěle. To se musí nechat. To se musí nechat jako. Proč to s tím krytem? Jo. Dobrý. Ty vole, to větší disk. No a dost. To jako je. Oni říkají. Ale víš co, tak já si nechám tenhle a dobydám můj osmičku. Jo. To bude lepší možná. Co? Ale říkají, že tohle to je favorit, když někdo hraje fakt jako hodně hry, to se mi učíval. Ale že se na tom strašně dobře hraje v té velké. No tak já si ho právě nechám, ty nehraješ a vem si tady. Tenhle. Se mu nelíbí. Ale líbí, všechno je dobrý. Ale... Ne, kámo, to ne. Ty jsi na něj vydělal a proto si ho zasloužíš, prosím. Tam potom lípneme sklíčko. Jak se cítíš? Skvěle. Krásně. Vidíš, tady mají jakoby v závorce ten má, no, máš to produkt Red. Nikde nepíšou jakoby takhle produkt Black nebo něco. Píšou jenom ty červený. Jsem mega rád. Ještě abys nebyl, ty je fakt nádherné. A hlavně ten pocit, jakoby je to úplně něco jiného, když vlastně rodiče mi něco koupí a tak si toho strašně moc vážím. Je to něco jiného, než když si já to vydělám sám a vím, že prostě jakoby je to všechny ty peníze jdou ode mě, jakoby. No tak to je jasný, jako říct rodičům, koupit telefon si tohle, to umí asi říct každej, ale teď je otázka samozřejmě pak, když na to jsou finance a nejsou, jako jo, ale no, tohle to prostě jít a vydělat si na tu věc.
A ty jsi na ní sám vydělal jako? No koukej, jsem to našel. To asi takhle. Vyber si, teda daruj život, podporuj naši účastí na projektu RED. Nám už 12 let pomáhajte financovat programy boje proti HIV a AIDS. Část výtisku z každého prodeje jde na podporu poradenství, testování a léků, braní přenosu HIV z matky na dítě. Pro projekt, které jste nám už mohli vybrat přes 200 milionů korun se vybralo. Ne, dolarů. Takže to není na rakovinu. A já, proč já jsem měl zafixovaný, že tam je rakovina? Říkám, a to je jenom na AIDS. Na AIDS a HIV, no. No tak HIV a AIDS. No, jasně. Takže zakoupením iPhoneu RED 4 miliardy. Přispějete zhruba 5000 na výzkum, vlastně ne rakoviny, ale AIDSu. Takže jsi spokojený? Moc. Jo, to ještě normálně to vypni. Ale uděláme to doufám dneska, abychom mohli chvíli zítra. Snad jo. To už teďka nejpnem. Ty už to chceš rozbalit, už potřebuješ rychle víc to nastavit, už jsi nervózní. Strašně se na to těším, já se s tím chci tady pohrát, chci vědět, jaký to je. Čekám už dostatečně dlouho, co jsem. A tak co bys ještě počkal? Tati, prosím, nech toho. Pár dní jenom. No, jasně, tak. Tak teď o tobě už zase neuslyšíme. Ne. Půl roku. No a přátelé, bez dnešního videa vše. Dolů do komentářů nám napište, co jste si koupili vy z první výplaty, anebo co se chystáte koupit z první výplaty. A rozhodně myslete na to, že není dobrý tu první výplatu utratit úplně do nuly. Dávejte si vždycky ty cíle tak, abyste neutratili celou tu výplatu, anebo počítejte s tím, že pokud si vyberete nějaký dražší cíl, tak je potřeba si na to naspořit a nastřádat jakoby formou několika měsíců, tak jako to udělal Denny. Za to prostě respekt, brácho. Jseš dobrý. Děkuji. Jsme na tebe pyšný a vám děkujeme za pozornost. Co? No, že jsem fakt myslel, že nám točí ty boty. A když jsme točili boty, koukaj. A ještě ty, jak jsi dral fakt na hlotek, říkám, tyjo, tam jsou boty. Jsou boty. A vy ještě, jak si řekl, tyjo, že to... Tak jako, když budeš štít, tak si je můžeš počít, jako. A musíš je vrátit, jako, nesmíš je zničit, protože já se chystám, že ještě musí vydržet tak 20. No, já chci jít teďka na ten hype session a... No. Na přátelé, to je z dnešního videa vše. Yes. Na přátelé, to je z dnešního videa vše. A my vám děkujeme za vaši pozornost a... Tati! No přátelé, to je z dnešního videa vše. My vám děkujeme za vaši pozornost, to už jsem říkal. To jsem řekl dvakrát. Tati, tyjo, já se počívám, co bylo na záchod, no přátelé, to je z dnešního videa vše. Pokud se vám tohleto video líbilo, hoďte nám tam like, video sdílejte, nezapomeňte si hodit odběr našeho kanálu, ať vidíte každý nový video. No přátelé, to je z dnešního videa vše. No a přátelé, to je z dnešního videa vše. Pokud se vám tohleto video líbilo, hoďte nám tam like, video sdílejte nebo hoďte si odběr našeho kanálu. My vám děkujeme za vaši pozornost. A mějte se fajn. Přesně tak.